to. Zdar Minecraft a Minecraftovým fanouškům, tady jsem je a R2DS a já si tam našel dalšího videa, což je další event s R2DS a dneska jsem tu společně s Filutou. Čau. A jdeme si dát běh na 100 nebo spíš 48 let. Tak. Tak já to startuju. 3, 2, 1, uiii! Tyvo, ty jsi mě předběh! Cože? Tak dáme znova. Okej, takže, jdeme znova. A pro speedu. Okej, ty jsi zdal speed 10. Já vím. Tak. Speed 0 jsem si dal. Speed 1. Takže, můžem? Jo. 3, 2, 1 a jedem! Jsem rychlejší. Ne, tohle jsi mi dal zase ty, to se nedá. Tak znova a bez kreativu. Kdo nula. Jdem. Řek ještě ne. No můžem. 3, 2, 1. Začítel. Rychlejší vyhrává. Wow. A další event bude skok do písku. Takže jo, my se s váma pro dnešní díl loučíme. A zatím čus. Čus. Čus, mám poslední.